Mami, já bych taky chtěla hrát jako v televizi, jako ty děti. A ona říká, fajn, já tě nechám zapsat do komparzního rejstříku, ale musíš mi slíbit jednu věc, nikdy nebudeš namyšlená. Divadlo je lepší v tom, anebo mě uklidňuje na mou povahu, že ten part prostě svůj znám. Přitom to divadlo je po každý jiný, díky divákovi, díky nám, jak se člověk naladí, ale zároveň se mám o co opřít. Když zapomenu text, tak se srdečně tomu můžeme zasmát a vlastně nic se neděje. Každý ráno, když se uvidíš v zrcadle, usměj se na sebe a nastartuj si vlastně ten den tím úsměvem. A když odcházíš z domova, tak si koukni do krásného zrcadla, který ti lichotí, aby ti to slušelo a už se nekoukej do žádného jiného. Sledujete Petra Show. Hezký den, milí diváci Petra Show, já vás opět zdravím z kliniky estetické medicíny nebo z kliniky krásy. A mým dnešním hostem je skutečně nádherná žena, možná by se dalo říci i princezna, herečka Míša Kuklová. Ahoj Míšo, vítej. Ahoj, Ahoj. děkuju, děkuju. Dobrý den. Ty pořád vypadáš jako princezna, člověče. Máš takovou nálepku od jak tě živa? Mám a mě vyhovuje. Já jsem si zvykla na to, že jsem jasněnka, že jí zůstanu a dělá mi to dobře. Ty totiž ale vůbec nestárneš od té jasněnky, jo? Když Ale tě já jako vidím. nestárnu od té doby, co znám tebe. Děkuji za krásnou reklamu. Slyšeli jste to od té doby, co zná Petra Klinik, tak Míša nestárne. Ne, ale skutečně nestárneš tedy. Je pravda, že se cítím v dnešním věku o dost líp. Měla jsem taky období, kdy jsem byla taková oplácenější nebo naopak jako hodně strhaná, protože jsem nebyla šťastná ve svém životě a že to štěstí, když člověk ho prožívá, tak se odráží v té tváři úplně nejvíc. A já jsem někde slyšela, že vlastně, já nevím, ve 20 si krásná mládí, ve 30 už, já nevím, jako tím, jak se chováš, ale v 50 už je to o tom, jaký jsi člověk, tak to už se odráží v tváři, tak já doufám, že dobrý. Tak teď, když bylo teprve 30 nedávno, takže to znamená, že teď to máš jasně, do toho, jak jasně. se chováš, No, že jo, pravda. jo, takže to je v pohodě, máš ještě čas, ale když tak člověk na tebe kouká, jsi skutečně nádherná žena. Co Děkuji. muži v tvém životě? Co byly to vždycky princové? Ale já nerada bych si stěžovala vůbec. Pro mě, neříkám, že úplně vždycky byly princové, ale všechny vztahy, které jsem prožila, tak jsem prožila naplno a s láskou. Přinesly mi spoustu dobrýho a pokud přinášely něco špatný, tak se ukázalo po letech, že to bylo taky dobrý pro mě, protože všechno vlastně, co zdoláš za zkoušky, tak tě posouvá. To je jasná věc a já jsem tím, kým jsem vlastně díky všem lidem, který jsem v životě potkala, který mě ovlivnili a tím mě stvořili. To jsi řekla krásně. A jak, že si to jako představuju, takhle jako ta ženská, jak vlastně se balí Míša Kuklová, jak jako měli ty chlapy kuráž prostě tě oslovit, nebo no. mají dneska ještě kuráž tě oslovovat přece jenom i muži mimo branži herectví. Já se dostanu určitě k tvému současnému vztahu, ale spíš mě jako zajímá, když prostě ty projdeš nebo někde přijdeš, jak ty chlapy tě balili nebo balí? Já ani nevím, protože mě zbalil manžel před mnoha, mnoha lety a pak jako jsem byla v tom manželství věrná a hlavně si na mě jako nikdo neodvažoval, netroufal, takže jsem si myslela, že ani o mě žádný zájem není. Bylo to výjimečný, že se někdy někdo o něco pokusil. A pak já ani nevím, tak ono je to dneska už víc přes ty sociální sítě, že tam se občas někdo odváží, ale jako, a ty máš teď nevím. Šťastný vztah, je to tak? No, no, no. Jak se jmenuje tvůj přítel? Pepa. Pepa. A jak tě zbalil Pepa? No tak s Pepou jsme se jako potkali v rámci toho, že má v branži hodně známých lidí, takže my jsme se znali od vidění a pak mi jednoho dne napsal, pak jsme si psali asi rok a půl. Než jsme se sešli. Na rande? No, přátelé, Míša Kuklová má takovou dlouhou prodlevu před tím, než se odhodlá jít na rande. Jo, to je jo. možná dobře. Asi jo, já tak vzhledem k tomu, co jsem si prožila za vztahy, tak jsem potom zjistila, nebo že jsem, ne, co jsem si prožila za vztahy, to je špatně formulováno, ale tím, že jsem si prožila vztahy, které přinášely jistá úskalí, tak když jsem osaměla,
tak jsem zjistila, že je mi moc dobře. Takže single život byl pro mě najednou něco, kde neslyším žádný výtky, všechno, co dělám, tak si dělám podle svýho. Nikdo nežárlí. Nikdo nežárlí, nikdo mi nic nevyčítá. Mám spoustu času pro sebe, takže odpočívám, protože najednou se realizuju. Všechno, co jsem začala vytvářet, ať je to postavit dům, nebo já jsem nestavěla, jsem koupila a rekonstruovala dům. Všechno najednou vlastně jde v rychlejším záběru, protože se nemusíš ptát na to, hele, a jak by to bylo tohle, a to by se ti líbilo, a můžu to udělat, a ten kompromis, který člověk musí dělat, když je ve vztahu. Takže to cílení potom všech věcí, to rozhodování, rozhoduju se sama za sebe, bylo rychlejší, progresivnější. A Pepa vlastně přišla ve správný čas, když už jsem měla postavený. A když už jsem si vlastně uklidnila ten život a srovnala si všechno v hlavě a bylo mi dobře, tak mi začala chybět ta mužská náruč a přišel Pepa. A co tvůj syn? Já vím, že máš syna. Kolik už mu je dneska? 12 let je v pubertě, ale má takovou moc milou pubertu. Jako občas se na mě naštve, ale zároveň mi to umí sdělit. Říká, já vím, jsem na tebe naštvaný, ale ty nic neprovedeš, ale já se prostě nějak naštvu. A říkám, to patří k tomu věku, to je v pořádku. Jakože je moc milej, i když to hezký, má puberta to krásný nastoupila. Vztah. Máme nádherný vztah. Počkej, za chvilku začne vodit domů holky. Dovedeš si to představit? Jo, já budu... Kam budeš tchýně? Já myslím, že dobrá. Doufám, budu se snažit být dobrá. To budou mít holky, ale velkou konkurenci, rozumíš? Vždycky přijdou a řeknou, já mám za tchýni Jasněnku. Tak... No, já myslím, že když budu milá, tak jim to nebude vadit. A jak mu jde distanční výuka teď, Míšo? Co? Válčíte s tím nebo je v pohodě? Když to začalo všechno před rokem, tak chtěl zpátky do školy. Dlouho se mu stejskalo po škole, pak zase byl nástup znova. Tak byl šťastný a teďka teda už to ovlivňuje tak, že do školy vůbec nechce. Že už si najednou zvyknul na tu samotu, na ten svůj život soukromý. A no, není to pro ně dobrý. To je jednoduchý, myslím si, že ta doba není dobrá. Ty děti, si myslím, my dospělí jsme přeci jenom zátěžovější, odolnější. Ty děti se vyvíjejí, tudíž ta psychika není stabilizovaná a myslím si, že pro ně je to úplně jako nejtěžší z nás všech. Souhlasím s tebou maximálně. Míšo, ty teďko v současné době pracuješ na nějakém hereckém projektu, ať už je to asi divadlo, ne, že on teď se nic nenacvičuje, nebo jo, nebo seriál televizní nějaká inscenace. Ale netočím už řadu let, nevím, jestli to jako bylo tím, že jsem si kladla v rámci toho, že jsem chtěla vozit třeba do školky malýho, tak v té době vlastně byly ty seriály a já jsem si kladla podmínky. Pak už se mi ani jako točit nechtělo, že jsem vlastně začala upřednostňovat divadlo. Jako měla jsem pocit stability. To natáčení je nárazový, začne, skončí, ale chtěla jsem, jako tak jsem věnovala divadlu. Tím pádem, ale zase už nebyl ten čas na to, abych natáčela, takže jsem nechodila do natáčení, protože jsem potřebovala být mámou. Že jsem nebyla ta, která by vlastně dopoledne, já nevím, natáčela, odpoledne, já nevím, šla do dabingu a večer šla hrát a nebyla s dítětem. To jsem nechtěla, protože já jsem si pořídila hromíska až ve 23 letech. To se dostáváme vlastně k tomu věku na začátku, říkali jsme 30 dětí. Takže no prostě v takovým pozdějším věku, kdy už jsem měla vlastně tu kariéru víceméně zažitou, že už jsem zažila všechno. Že už jsem zažila slávu, pády, prostě všechno. Takže jsem neměla potřebu naplňovat ty herecké ambice, protože vesměs už žádný nejsou, tam už se nechávám jenom překvapovat. Ale plnila jsem si tu úlohu té maminky, na kterou jsem čekala dlouho a to pro mě bylo nejvíc. No a pak už přestaly chodit nabídky úplně, protože jsem vypadla ze všech part a prostě tohle to je přeci jenom hodně o tom, že vlastně že je to o tomto, takže jako netočím a herectví, moje milované divadlo dělat nemůžu zatím,
Ale zase ale mám na co přijde, těšit, ono to přijde. Ano, já si myslím, že už velmi brzo, protože ty party vlastně vypadly všichni teďko, nebo všechny ty party vypadly, tak si myslím, že když se do toho teďko naskočí, tak těch nabídek bude určitě strašně moc, protože určitě se bude točit nějaká zase pěkná pohádka. Ale... Hele, uvidíme, já opravdu nemám ambice točit, nebo mi to nechybí, protože přece jenom už mám ráda nějak svůj klid a to filmování je o 90% čekání a mrzne se a já nevím, co všechno. No a to divadlo je pro tebe lepší? Divadlo je lepší v tom, anebo mě uklidňuje na mou povahu, že ten part prostě svůj znám. Přitom to divadlo je po každý jiný, díky divákovi, díky nám, jak se člověk naladí. Ale zároveň se mám o co opřít, když zapomenu text, tak se srdečně tomu můžeme zasmát a vlastně nic se neděje. Ta magie toho divadla, ta energie, která tam probíhá, tak ta je pro mě úplně zásadní. Taky jsou dny, kdy se mi nechce hrát, když nemám moc energie, ale to jeviště mě prostě nakopne po každý. A teď jsem se úplně ztratila v myšlence. No ne, to je krásně, jak to povídáš. My tě všichni samozřejmě známe jako tu herečku z těch pohádek a kdo chodí do divadla, tak na těch divadelních prknech. A je o tobě veřejně známo, že ty seš milovnice toho divadla, že ty to divadlo miluješ že to divadlo prostě tam opravdu je v tom tvém srdci úplně nejvíc. No. To asi každýho herce. Ono, teda ze začátku, já jsem dlouho divadlo nehrála, protože jsem jim začínala vlastně a pak byly takové situace, pro které jsem ani hrát nemohla a i kvůli práci, kterou jsem měla v zahraničí, že jsem to natáčela dost. Natáčela v zahraničí? Já jsem měla příležitost natáčet v Rakousku, v Německu, protože jsem němčinářka. Umíš dobře německy? No, umím dobře německy, akorát, že teďka bych musela, já nevím, týden mluvit, abych si... Nebudu chtít, aby si říkala, to bych zvládla ještě a abych si otevřela ten čuplík, ale jedna moje babička se narodila v Rakousku, byla rozená Vídeňačka, druhá babička ta se provdala do Německa, takže vlastně mě provázela němčina mého narození. Akorát, že jsem samozřejmě kolem 12. roku se odmítala učit, byť moje babička, která byla teda rodinná Vídeňačka, tak ona byla profesorkou jazyků a měla jsem k ní chodit na němčinu a samozřejmě kovářou jako byla vůbec, jsem se spěčovala. Ale měla jsem nějaký základy právě od toho dětství, protože jsem tam vyrůstala v Německu i do téměř 4 let. Tak potom, když přišla jakoby nabídka první, což byla, myslím, pohádka o princezně Husopasce, nebo nějak tak, princezna Husopaska, to u nás šlo pod tímhle názvem, tak na začátku toho filmování jsem třeba poslouchala maskérky, které si povídali mezi sebou a já jsem jim nerozuměla. Samozřejmě jsem se mohla domluvit, mohla jsem točit v němčině, ale za 3 měsíce právě díky těm základům jsem se naučila německy tak, že to mělo obrovský progres. Prostě za 3 měsíce jsem uměla německy a to taky prostě na konci toho filmu si říkám, povídali si mezi sebou. Já mi rozumím úplně všechno. Jako to bylo, to šlo rychle a pak už se to jenom jakoby zdokonalovalo. No. I jsem se sama posynchronovala, že jsem nevždy měla dubbing. Tak to je krásný. Že jsem se mluvila i sama. Samozřejmě dialekt ten mám, jako neodstranila jsem ho, to už neumím, ale asi byl roztomilej, tak mi ho nechali. No, tak v tomhle smyslu. Tento pořád vám přináší Petra Klinik. A kdy jsi vůbec začala hrát? Kolika letech tě napadlo, že bys mohla být herečkou? No, to mě napadlo někdy v 6. třídě. Když jsem, ona mamča dělala kompars, že jí milovala divadlo, milovala film a byla faninkou různých herců. Takže tam ten základ byl v tomhle smyslu. A v té 6. třídě najednou koukám, že v televizi hrajou i děti, že jsou herci. Tak jsem přišla za tou mámou a říkám jí, mami, abych taky chtěla hrát jako v televizi, jako ty děti. A ona říká, fajn, já tě nechám zapsat do komparzního rejstříku. Abych hrála aspoň kompars, jako jsme nevěděli jinou cestu, ale musíš mi slíbit jednu věc, nikdy nebudeš namyšlená.
Tak zvláštní, jak jedna věta, která je vyslovená někdy v pravý čas, tak vlastně ti utkví a máš každý den od té doby celý leta ji máš prostě na mysli. Takže jsem to slíbila a díky tomu, že jsem byla v tom komparzním rejstříku, tak mě začali zvát na konkurzy. Mm-hmm. A za rok, přesně za rok poté, protože brali ty osvědčené herecké děti, které už hrály, tak prorazit bylo trošku těžší, ale trvalo to rok. Vyhrála jsem svoji první hlavní roli, bylo to v televizní inscenaci Hry, jak petou stromy. No a protože jsem se jako dítě chytla, že prostě mi to šlo, tak pak už šel jeden scénář za druhým. Jeden mi končil, další začínal, protože ty děti jsou potřeba a mě to tak plynule přicházelo. Snažila jsem se udělat přijímačky na konzervatoř, ale byla jsem velmi dětská, takže tam mě nepřijali. A potom jsem na DAMU jsem teda byla přijatá na poprvé, takže jsem vystudovala DAMU. Herectví, no. A syn tvůj nemá ambice, že by taky hrál? Ne. Rozmluvila bys mu to, kdyby chtěl, nebo bys mu to spíš doporučila? Nerozmluvala, kdyby chtěl, já ho podpořím v čemkoliv, co ho udělá šťastným, ale samozřejmě, že si jako máma přeju, aby dělal nějaký jistější zaměstnání. Celý život jsem vlastně zvykla v tomhle duchu na nejistotu, protože jsem nikdy nešla do angažmá. To mě nějak jako by těsilo být ve stálém angažmá. A takže jsem upřednostnila to najímání, být jenom na hereckou smlouvu, jakoby na daný projekt, což přináší nějakou nejistotu, ale na tu nejistotu, jestli až zavolá někdo nebo jak, tak na to jsem si svým způsobem zvykla a funguje mi to už těch, zase nemůžu. Už skoro 40 let. Nebo jak dlouho nož, to už asi 40 let mi to funguje. Takhle, takže jsem navykla na tu nejistotu. Má to jenom specifika, že prostě když se mi daří, tak šetřím na horší časy, na období, kdy té práce nebude tolik, abych se mohla dotovat, to je celý. Ale myslím si, že pro chlapa by to chtělo, že ten chlap musí být fakt super herec, ale kterých zase není tolik na té špici, který jdou z role do role, těch je pár. No a přála bych si pro něj, aby dělal něco jistějšího, něco, o co se může opřít. Je jako když se naučím roli divadelní a můžu se v ní jenom vyhrávat a zlepšovat, tak takhle, ať se naučí nějakou profesi, ve které se může jenom zdokonalovat, zlepšovat, ale ten základ, o co se opřít, tak ať tam má vlastně. No. A já o tobě vím taky, že maluješ nádherný obrazy, teda překrásný. Takže přátelé, když byste potřebovali nebo chtěli nechat namalovat od Míši něco, hned se dozvíme, co maluje, tak má skutečně překrásný obrazy. Takže to je vlastně další tvoje cesta, kterou ty ses vydala. No, malovat To bylo něco, co jsem dělala ráda od malička. Maluješ fantasticky prostě, já to nechápu, fantasticky. A to je, počkej, uděláme trochu reklamu, dovolíš mi to, jo? Ano, ráda, děkuju. Já jsem se Míši ptala právě, jestli když jí pošlu fotky svých rodičů, svatební fotografie svých rodičů, jestli mi je namaluje, přátelé. A Míša říká, no hele, víš co, tak domů si ty lidi nezvu, protože to by fakt jako bylo blbý, kdyby mi doma seděli lidi. A říkám, no ne, počkej, on je mi dneska 70, já potřebuji namalovat, jak vypadali, když se brali. A, takže jo, stačí poslat fotografii, třeba dítěte, rodičů, zvířete. Ano. Taky. A co ještě, krajiny? Hele, do krajinek se zatím nepouštím, protože ty mě zatím úplně nebaví. Ano. Jo, a cokoliv je živýho teda, ať už to jsou lidi nebo zvířata? Prostě, no, já mám ráda oči, takže vlastně jakoby sice mi pošlou fotografii, ale to specifikum je, že já si z ní tahám tu duši. Ano. A to tam dávám. Snažím se teda, aby si samozřejmě lidi byli nějakým způsobem podobný. Jako nemám takovouhle úplnou invenci, že bych zpracovávala to víceméně jenom fantazijně, ale baví mě prostě to vidět na těch obrazech. Portréty a nádherný zvířat i lidí. A pověs mi, kde teda asi můžeme objednat ten obraz? Stačí napsat třeba na Instagram? No, já mám Instagram na obrazy, mám Instagram svůj, mám jako osobní. Řekni nám to na obrazy. Na obrazy je Michaela. Nečekala, víš? Ne, nečekala. Michaela.kuklova_obrazy.
myslím, že Michala takhle. Tečka, Kuklová potržítko obrazy. Tak. A tam máš teda svoji tvorbu. A tam mám svoji tvorbu. Samozřejmě nemůžu úplně jako zveřejňovat všechny zakázky, takže někteří mi povolí. Mm-hmm. Pro někoho je to, že chce dárek, ano. Takže překvapení, takže třeba až budu moct zveřejnit po odhalení dárku. Ale dělám teďka fakt jenom zakázky, že se k vlastní tvorbě nedostávám. Tak já jsem tě vlastně špatně uvedla. Nedostávám. Já jsem na začátku měla hnedka říct nejenom herečka, princezna, ale i malířka. Hele, malířkou jsem právě chtěla být jako původně. Holka původně. Hmm. To, k tomu jsem inklinovala, takže jsem chodila i do přípravky na uměleckou průmyslovku. Ale tam jsem začala točit, že jo, taky. Tak jsem zjistila, že pro to dítě je to herectví daleko akčnější, pro to mládí rozhodně teda. A zajímavější. Jasně, spousta zážitků, zajímavých zážitků, ať je to, že se člověk dostane ke zvířatům, který by v životě se k ním nedostal. Že do interiéru, které by nikdy neviděl. Do kokpitu letadel, že zkouší vlastně adrenalinový sporty, protože já nevím, třeba v Jasněnce jsme stáli. Teď jsem to chtěla říct, že skočíš si z věže, prostě takovýto normální věci. Bavilo mě to, nechtěla jsem se nikdy nechat zaskakovat kaskadérem, takže jsem si většinu těch věcí dělala sama, pokud možno. Musela jsem si nechat zaskočit kaskadérem, jo, že bych skákala z 8 metrů do beden, tak to jsem si netroufla a ani by mě to nedovolili, protože zase točí se to v nějakou fázi filmu a nemůžou riskovat, že tomu herci se něco stane, protože je to prostě obrovská továrna, když se spustí film a zodpovědnost za spoustu peněz, takže povolej jenom to, co není rizikový. Ale i tak to někdy bylo na fyzičku zásadní, třeba když jsem měla ve Spekle štěstí plavat uprostřed jezera, kdy lodička odplula a teď najednou měla jsem sukni. Spodničky jsme sundali, protože tam mě začala táhnout pod vodu, jak nasákla, že to jsou těžké, spousta látek, tak mě to táhlo hnedka pod vodu a nebyla jsem schopná to jenom těma rukama urvat, protože tak tu jsme sundali, ale sukně mi takhle jako točila nohy, takže jsem vlastně plavala jenom, že jsem to musela urvat rukama. Tak chodíš do posilovny, cvičíš, nebo co můžeš teda v kondici? To jsem nechodila do posilovny, já jsem celoživotně jsem hlásila, no to budu radši žít o kratší dobu, o čas, který bych trávila v posilovně, jakože tohle jsem hlásila. No, člověk míní, život mění. Netušila jsem, že posilovna bude něco, co mě opravdu chytí, co mě bude dělat radost. A kdybych to bývala tušila, že mě to bude tak těšit, tak bych začala už mládí. V mládí seš teď, takže teď se začala, takže vlastně jo. Začala akorát. Dobře, tak bych začala dřív. Počkej, já jsem odborník na mládí, takže já si myslím, že ode mě to můžeš brát jako Bernou. No jasný. Jo? Ano. Míšo, poslední moje otázka. Já vím, že jsi prošla těžkým životním obdobím se svojí nemocí a stala jsi se obrovskou, nejenom, že jsi teda zaplať pámu nádherně překonala, ale stala jsi se obrovským vzorem pro mnoho žen. A neskutečně si je na sociálních sítích povzbuzovala, jsem si toho všimla. A chtěla jsem ti za všechny ženy, za všechny nás poděkovat za tu energii, kterou jsi ještě byla schopná vůbec jako nám dávat. A máš můj obrovský obdiv a nejenom můj. A chtěla jsem se tě zeptat, jak jsi to všechno prostě dokázala, zpracovala. Je to v tobě? Je to tvoje vnitřní já? Cítila jsi to tak? Ale já nevím. Nebo podívej to se, to je... Když to přišlo, já jsem samozřejmě nevěděla, jestli nemám metastázy nebo tak, ale naučila jsem se dívat sama do sebe, jakože intuice vnitřní to, co mě, to vnitřní oko, přesně, krásně to říkáš. Tak já jsem věřila tomu, že budu v pořádku a věřila jsem tomu, že jsem čistá, že nemám nikde žádný metastázy. Měla jsem jednu sentinelový uzlině, ale ta není vzdálená, to je ta blízká, ty nejsou tak ještě nebezpečný. A nevím, jak je to možné. Já jsem nedostala strach. Já jsem prostě tak věřila tomu svýmu pocitu, že se mi ten strach nedostavil. Takže potom to, co se děje, samozřejmě se člověku dějou nepříjemné věci, nepříjemné zákroky, bolestivé zákroky, že toho je někdy hodně. Ale to už člověk podstupuje. Když už jede ta mašinérie, tak se to prostě děje a člověk to zvládá s nějakou absolutní přirozeností, že na to říká, vlastní. Pozitivní mysl plus zdraví platí to? To je důležitý, jako nastavit si tu hlavu, nebo
mě se nastavila, jestli jde nastavit jako i ostatním, ale já si myslím, že to je tím, že mám to dítě ještě pořád malý a že mě potřebuje, takže mě vůbec mozek nedovolil připustit žádnou jinou myšlenku. Nevím, jak to je, jakože pro některý asi to bude hodně těžký nastavit si hlavu, jsem zdravá, ale myslím si, že to může fungovat stejným principem jako keep smiling. Mm-hmm. Prostě se říká každý ráno, když se uvidíš v zrcadle, usměj se na sebe a nastartuj si vlastně ten den tím úsměvem. A když odcházíš z domova, tak se koukni do krásného zrcadla, který ti lichotí, aby ti to slušelo a už se nekoukej do žádného jiného prostě a vidí ven jako s tím pocitem, že ti to sluší. Mm-hmm. A s tou nemocí je to samý. Já prostě jsem na sebe koukala do toho zrcadla a říkala jsem si, jsem zdravá, i když vlastně jako jsem v té době nebyla, tak prostě už jsem si nastavovala tu hlavu na to, že jsem zdravá. A určitě to ty procesy prostě nastaví v tom těle, protože věřím tělu, že je úžasný zázračný nástroj, který dokáže zázraky. A my jenom musíme nějakým se snažit alespoň pomoct tomu zázraku, aby se stal. Ale tady věřím teda lékařské medicíně, už je tak daleko, že to je neuvěřitelný. Já ti strašně moc děkuju za tu krásnou pozitivní tečku. Já děkuju. Nás všechny určitě potěšila. Přeju ti hodně zdraví, hodně sluníčka. Děkuju moc krát. Ať už povolí všechno to tady, co se okolo nás děje a můžeš zase hrát a my se na tebe budeme těšit v divadle. Děkuju moc krát. Děkuju moc krát a posluchačům nebo divákům taky přeju, ať už to všechno pomine, ať je sluníčko, ať jste zdraví, šťastný a spokojený. Moc si to zasloužíme už všichni. Míša Kuklová,